Tak dobrý den, já vás vítám v klubu mladých kouzelníků a dnes si budeme kouzlit dinosaura. Uděláme si z platíčka, vyloupeme malýho dinosaurka a složíme ho a pak velkým kouzlem uděláme obrovskýho dinosaura. Takže, kluci, nyní si vyloupeme dinosaurka. A kouzelníci, a máte to vyloupaný z platíčka, máte jednotlivý dílky. Jo, a jdeme stavět dinosaura. Tak, mladí kouzelníci, koukám, že jste krásně složili dinosaura. Ne, vykouzeli. Jo, vykouzeli, teď jste ho složili a teď budeme kouzlit z malého, úplně mega obrovského dinosaura. Takže, připravíme se. Ale navrhuju, aby jsme se přemístili do chodby, protože ten bude tak obrovský, že by se sem nevešel. Takže naši malí kouzelníci se nakonec rozhodli, že budeme čarovat tady na gauči. Tak jsem zvědavej, aby je potom ten dinosaurus nezavalil. Tak kluci, jdeme na to. Připravte se a udělejte oba najednou zaříkávadlo. Čáry, máry, dinosaury, co to je? To je čas! Co jste to vyčarovali? To není velký dinosaurus, kruci, musíme udělat znova. Tak kluci, připravte se, kouzelníci a jedeme a snažte se hezky. Takže. Čáry, máry, dinosaury. Co jste to vyčarovali? Kluci, bože můj. To je větší než vy? Kluci, navrhuju ho radši rychle zmenšit zpátky kouzlem, protože by nás mohl všechny sežrat. Nebo třeba jsme ho pokouzlili, aby se poživil. No to už vůbec ne, takže kluci, Rychle musíme ho začarovat takhle a jedem zpátky, zmenšíme ho. Tak. Čáry, máry, dinosaury. Bože, kde je? Kde je? Kde je? Je, už je zase malé, no tak to je takový blbost, tak to je dobrý. Tak kluci, já vám děkuju za dnešní kouzlení, bylo to skvělý. A příště budeme dělat co? Kouzlit. Super, tak čau. Čau. Příště